Ahoj, vítám se nového videa. Dneska jsme šli na tuhletu rozhlednu a to se tam podívat. Já to skipnu, až tam budu nahoře, tak vám ozvu. Teď jsme tady nahoře, koukněte na ten výhled. To je krásný, ale já jsem udechanej. Je tu ještě k tomu ten orel. Je tu špatný vidění, takže já se vám omlouvám. A vážně krásný. A napište do komentářů, jak se tahleta rozhledna jmenuje. A to si myslím, že je krásný výhled.